Čum se na cestu, vole. Promiň, vole. Běž. Co to jako je? Kde to kurva jsme? Chceš taky čouda? Ne, v pohodě. Já mám svoje. Já věděl, že ho nemáme poslouchat. Vždyť vůbec neví, kam jde. Jo, bez tak už má Alzheimera. Co to do psí prdele je? Gandalfe, někdo jde do hajzlu za náma. To jsou bezďáci. Cože, vole? Jdou za námi už 2 hodiny. A co s něma budem dělat? Když najdeš cihlu, hoď ji po nich. Na chvíli je to zdrží. Frodo. Nezapomeň pak ale utíkat. Nebo je po tobě. Co furt tak blbě čumíš? Nečum na mě. Nebo jednu fasuješ do držky. Dělám si prdel. Jo, už vím. Půjdeme tudy. Konečně jsi vzpomněl, ty dětku plesnivej. Proč tudy, Gandalfe? Protože tam ty 2 cesty páchnou jak tojtojky na kalbě. Tak, borci, představuju vám. Vlakové nádraží. Myslíte, že tady bude ještě Balin, nebo už odjel? Ty vole, to ne! Kimli, seš debil? Co se to tady děje? Ne! Baline, já ti říkal, že máš počkat na nás. Co to kurva je? Dostali Balina. Ach jo. Hoši, to je v prdeli. Na, podrž mi to, ty posránku. Tak, co to tu máme? Do prdele, listy mi vypadly. Proč to tady tak páchne? Nevíš? Gimli se asi posral. Sorry. Tak co nám to ten tupej Balin napsal? Začalo to jako pokaždý. Nejdřív přišel jeden. Tak jsem mu dal 20 a poslal ho do hajzlu. Potom jich ale přišlo víc. Rozdal jsem všechny drobný, co jsem měl. Potom jsem začal dávat i ty pochcaný papírovky. A pak mi nějakej malej zmrt sebral peněženku. A najednou jsem měl holou prdel. O kurva. Sakra.
Ty vymrdanej malej debile. Tak tohle sposral. Dej mi tu tyčku a ten smradlavej klobouk. Do prdele bez ďáci. Frodo, čum na tvůj klacek. Zavřete dveře a dělejte, že nic nemáte. Běžte, musíme jít přes koleje. Do prdele, pozor, mám tam prst! Jau, kurva můj malíček. Nemrč, sračko, musíme jít. Ty vole, Frodo, čup se. Gandalf, jsou hnedka za náma. No to je v prdeli. Do hajzlu. Aha, jste posraní, co sračky. Srajdalfe, co to do hajzlu je? Král bez ďáků. Psychopat Aleš Beyer. Necháme tady toho malýho posraného trpaslíka. A zbytek za mnou. Dělejte, kreténi. Kurva, pozor, schody! Každej sám za sebe, sráči. Poslední je buzna. Nazdar, psychopati! Hoďte po něm někdo cihlu! Na tady toho cihly nefungují. Tohle je fajn boss. A máme tady dneska další... Demolition! Ty vole, to je magor. Jdi do prdele, Aleši. Každej sám za sebe. Nejdřív si na tebe posvítím patertičkou. Ty močale, jak chceš. Vyzývám tě do kleše. A budeme se mlátit tady tím svítivým šutrem na klacku. A nebo víš to? Sonický štít. Já ji jedu, vole! No, nic měře! Zalez zpátky do hajzlu, odkud si přišel. Te podívejte, co krásnýho se pro vás, vy zmrďánkové, si chystal. Jdi do prdele, Kondo. Ty vole, on ho sundal. Lol, GG, easy. Pojďte, jdem toho šedivou se schodit dolů. Ne, debile. Ser na to. Do hajzlu, když bych chodil do džimu, tak to dám. Pojďte mi pomoct, kurva. Naserte si, hajzlové. Haha. Proč se na mě věsíš, ty opice debilní? Jak chceš, tak teďka dostaneš do tlamy. No nic, já jdu domů. Vypluj srdce každý, buď jak buď, tak jen holka nalej vej, ať nepadá ti pěna, že se sudů hodlo sudů, zjízivá je cena.